Já bych ráda sdílela své pocity ze spolupráce s Radkem, a se kterým spolupracuji už několik let, tuším, že nějaké 4 roky, kdy vlastně byl prvním člověkem, který mě uvedl do světa investování. A ze své pozice mohu říct jako člověk, který, jako žena, která nemá úplně blízko k těm investicím a přeci jenom se chci rozvíjet jako v jiných oblastech, než to investování. Nejsem člověk, který by chtěl trávit mnoho času získáváním informací v této oblasti, tak jsem velmi ráda za to, jaké informace mi poskytl Radek, jak uceleně a zároveň jednoduše mě byl schopen zasvětit do toho, co je v tomhle světě důležité a co by to vlastně člověku mělo přinést v případě, že, jak říkám, se tomu nechce aktivně hodně věnovat, ale zároveň chce mít jistotu nebo řekněme jako povědomí o tom, co je potřeba v těch investicích dělat proto, abychom z dlouhodobého hlediska nestráceli své peníze a nestráceli na svých aktivech, ale naopak, abychom z nich získávali nějaký zisk nebo alespoň drželi jejich hodnotu. A díky tomu, jak jsme s Radkem rozdělili to mé portfolio a jak mě naučil vlastně diverzifikovat a spořit si konzervativně, pravidelně a do těch jednotlivých složek, tak mám pocit, že jsem připravená na nějaké horší časy, které mohou přijít, ale zároveň i na ty lepší časy, které taky věříme, že přijdou a že z toho v budoucnu budu těžit. A že nemám potřebu dělat nějaké zbrklé investice, nebo nemám strach z toho, že ty investice, které dělám, tak by byly jako příliš rizikové, protože celým tím způsobem, jak je to vlastně z Radkovy strany vedeno, tak je to pro mě uspokojující v tom, že měsíčně dám ze svého příjmu nějaký objem peněz, který diverzifikuju a který, jak už jsem řekla, do budoucna bude buď držet svoji hodnotu, nebo naopak získávat svoji hodnotu a to mě vlastně drží v té spokojenosti a jistotě a klidu, že jsem na správném místě se správným člověkem, který mi v tomto ohledu má poradit. Vize milionového portfolia se mi velice líbí, protože si myslím, že každý člověk by měl mít tady to minimální povědomí, které kluci chtějí předat k tomu, abychom všichni z nás měli do budoucna nějaké úspory a do budoucna nějaký komfort a životní standard, a abychom naše peníze v průběhu našeho produktivního věku nestráceli. A proto můžu kohokoliv z milionového portfolia vřele doporučit, ať už Radka nebo Honzu, a držím jim palce u tom, co dělají.